vítejte u nového videa, tentokrát to bude try and haul. Mám tu pár věcí z oblečení, doplňků a něco málo z kosmetiky. Tak já bych začala asi šatama a mám tady tyhle krásné bílé šaty s dlouhým rukávem a s takovou jakoby krajkou, ale pod tím ještě spodnička. A tyhle šaty jsem teda viděla u youtuberky nebo blogerky Markéty Frank. A řekla jsem si, že je prostě musí mít. Jsou naprosto úžasný, jsou z Asosu a máme ve velikosti 34 a už jsem měla tak 1000krát na sobě. Jako další věc tu z Asosu mám tady ten overálek, který jsem si teda pořizovala před naší dovolenou. A je taky krajkovej, má teda taky tu spodničku, je teda taky bílý. A bohužel teda nemá kapsy, ale má krásně vykrojený záda a mám ho teda taky ve velikosti 34 a je naprosto úžasný. Už jsem ho taky měla mnohokrát na sobě. A jako další věc tu mám ze Zary tady tyhle krásný černý bermudy a mají vlastně tady ten mumfit střih, což znamená, že jsou jakoby volnější a mají vlastně i delší tu zadní stranu. Na konci vlastně těch bermud jsou vlastně tak jakoby srolovaná ta spodní část a jsou naprosto úžasný. Krásně sednou, jsou teda do pasu, já mám ráda věci do pasu, mohla bych je taky nosit pořád. Jako další věc tu mám tady tu sukinku, taky ze Zary. Mám ji teda bílou a teda kapsičky, na konci je taková kdyby utrhaná. Ale sukni jsem si kupovala snad asi po 15 letech, nějakou džínovou. A mám ji teda ve velikosti S a je to ta Rise, High Rise. Jako další věc tu mám tady tohle krásný černý triko, který mám teda taky ze Zary. Mám ho ve velikosti S a je naprosto úžasný. Krásně sedí a má to tady ten rukávek, takový jakoby na půl rukáv ne. A má to tady to větší vykrojení a jsem s ním naprosto spokojená. Mám ho teda i v bílé barvě, to taky uvidíte v záběru. Jako další věc tu mám teda doplněk a tím je tady tahle krásná ratanová kabelka. Je skvělá. Vejde se do ní spoustu věcí, když to tak nevypadá. Má takovýhle krásný dlouhý ramínko hnědý. A já jsem si ji teda kupovala hlavně na dovolenou, ale myslím si, že ji využiju normálně i tady v Praze, takže nebude problém. Tak a jako další věc tu mám dva laky na nechty. Jeden je normálně klasický lak na nechty, je od značky Essie a mám ho teda v té barvě Ladylike a je krásný, takovej béžovo hnědofialkovej, má takovou jakoby zvláštní barvu, ale na mě je fakt pěkný. A jako druhou věc tu mám tady ten jejich rychle schnoucí bezbarvej lak, nebo ten top coat. A jsem s ním teda spokojená. Já jsem si teď lakovala nechty v pátek, dneska máme úterý a jako už je to trošku sloupaný, ale prostě ono, když myjete nádobí nebo děláte prostě nějaký věci, tak to se prostě stane. To tomu člověk se nevyhne, ale jsem s tím spokojená. A jako další věc tu mám dva produkty na vlasy. A jedním produktem je tady ten Honey Infused Hair Wash od značky Gizu. Už jste se asi mohli všimnout, že značku Gizu mám hodně ráda, ať už tady na YouTube nebo na blogu. A já už jsem tady ten jejich šampon měla, myslím, že tak cca před rokem. A nebudu vám lhát, ale vydržel mi skoro 3/4 roku. A je naprosto úžasný. Nádherně voní. Má úplně úžasný balení. Tady s tou pumpičkou. Na druhé straně máte napsáno i vlastně, jak se to má používat. Vlastně značka Gizu má širokou škálu všech produktů na vlasy, ať už je to šampon, kondicionér, maska, olej. Tak a jako poslední věc tu mám taky značku Gizu. Koukejte na to balení. To je naprosto úžasný. A mám tady tu masku Honey Fused Hair Mask. A já teda jsem ještě na tady to ještě natavírala, protože mám ještě zbyteček úplně
v té, co jsem měla předtím, ale tady to už mám třetí balení, asi po dobu, co jsem se teď koukala, 3 let. Takže tady tohle můžu teda úplně s klidem na duši doporučit. Všem bych to doporučila a myslím si, že už nikdy nebudu používat jinou masku na vlasy než tady toho od toho od té Gizu, protože máte vlasy, krásně vám voní, máte je krásně lesklý, máte je plný života a prostě je to úplně neskutečné, co tady tohle dokáže. Tak a to by bylo z dnešního holu všechno. Já doufám, že se vám líbil a uvidíme se brzo u dalšího videa. Ahoj!